tuhle tu chvíli je konec spekulacím. Léta vám slibuju, že doručím československý fight století s Attilou Végem a prostě jsem zjistil, že to jinak nebude. Že opravdu to bude na půdě oktagonu a svým fanouškům většinou, když něco slíbím, tak to i doručím. Sliboval jsem vám, že se dostanu nějak pirátu, že jednou zmlátím tohle cesta, jak se k němu můžu dostat. Sliboval jsem vám zápas s Attilou, oktagon mi slíbil, že mi ho doručej. Těším se, že došel do oktagonu vlastně já. To, že ja som hovoril, že ja nemusím ísť nikam, ten zápas dojde určite niekedy. Proste toto je československá jednička táto organizácia a nech potom sa už potom v tom zápase niekto zví, že to je československá jednička. Carlos je veľmi silný bojovník, fakt to som klamal, že nejaký slabý gáč alebo takto, on je veľmi silný. Budu jeden z mála bojovníků, ktorí by dokázali porazit. No ich možná bylo. Ja som jeden z mála, ktorí to udelají a nejednou, dokonce dvakrát. Dobře.